jednou z nejvýznamnějších mezinárodních akcí, kterou se kdy podařilo v Otrokovicích uspořádat, je projekt Enersol. Žáci průmyslových škol z několika zemí představili v Otrokovické besedě ekologické projekty, které by mohly v budoucnu výrazně přispět nejen k úspoře energií, ale také k ochraně životního prostředí. My jsme sice krajské regionální vzdělávací centrum a tím pádem se snažíme v rámci našeho kraje, ale význam celé tady téhleté mezinárodní konference to výrazně převyšuje a přesahuje, takže samozřejmě celá tady tato záležitost, že se koná v Otrokovicích, má zcela jistě celorepublikový význam a tím, že jsou tady zahraniční delegace z Rakouska, ze Slovenska, z Německa, tak samozřejmě má to i ten mezinárodní dopad. Já jsem včera na poradě ředitelů všech škol a školských zařízení zřizovaných Zlínským krajem děkoval těm školám, které vždycky uchopí výzvu a jsou schopny udělat něco nad rámec. Ale nejenom v rámci kraje, ale i v rámci celé republiky, jak to bylo třeba celostátní fyzikální kolo olympiády. Ale tohle je akce, která je opravdu zcela výjimečná. Já jsem se zúčastnil krajského kola. A jsem velice rád, že tato škola, naše Soška Otrokovická, vzala výzvu a je schopná a ochotná uspořádat tak velkou akci, jako je tedy mezinárodní konference a celostátní soutěž Enersol. Takže já můžu být jenom pyšný na to, že máme v kraji takové školy. Samozřejmě jako za zřizovatel Zlínský kraj, který zřizuje střední průmyslovou školu, hrdý jsem a jsem velmi rád, že to je v Otrokovicích. A skoro bych řekl, že i svým způsobem právem, protože před 10 lety, tentokrát je to 10. ročník, začínala ta soutěž právě tady u nás v Otrokovicích a pořádající školou byla naše střední průmyslová škola v Otrokovicích. A když vezmeme, že za tu dobu se tady zúčastnili té soutěže z našich středních škol, ale taky samozřejmě v rámci těch dalších celorepublikových škol, i jiné střední školy, tak to, že tady dneska je až mezinárodní soutěž, si myslím, že taková trošku i odměna za to, že jsme byli průkopníky. Takže jsem samozřejmě na to hrdý, jsem hrdý na to, že máme tak úžasné kantory, kteří jsou schopni mladé lidi přitáhnout k problematice, která je možná mnohokrát skloňována, že bychom měli myslet na životní prostředí a tak dál, ale jako by se zdálo, že tomu až tak doopravdy nevěnujeme tu velkou pozornost. A když si uvědomíme, kolik těch lákadel pro ty děcka je, pro ty studenty, co by mohli všechno jiné prostě dělat a oni jdou tou cestou a hledají, co by se dalo udělat pro životní prostředí. Spolupracují spolu, tvoří týmy, hledají řešení, no je to něco úžasného. Takže zase to taky naplňuje jakýmsi uspokojení nebo možná takovou důvěrou v budoucnost, že budou lidi, kteří se budou umět postarat o tu naši přírodu, aby jsme ji předali co v nejlepším stavu těm dalším, co přijdou po nás, po nich a tak dále. Konání mezinárodní konference Enersol u nás v Otrokovicích je pro nás veliké vyznamenání. Já jsem zmínil v té úvodní zdravici, že město Otrokovice je průmyslovým městem, to je potřeba si uvědomit a my víme v kontextu, jak vznikalo. A samozřejmě ochrana životního prostředí a vlastně témata, která pojmenovává tato soutěž, se zaměřuje, jak říkám, na ochranu životního prostředí a na kvalitu života občanů. A samozřejmě to je pro nás téma, na které hodně slyšíme. Já jsem měl možnost 5x po sobě se zúčastnit krajského kola Enersolu, které probíhalo u nás na střední průmyslové škole v Otrokovicích. Zmínil jsem také v tom úvodním slovu, že mě zaujalo nejenom to, že tam jsou zmiňována témata, která souvisí s tou tematikou, kterou jsem jim řekl, ale také tam hraje v té soutěži velkou roli, jakým způsobem je prezentován ten projekt. A leckdy se stává, že i myšlenka, která je dobrá, jak si zanikne, protože je chybně prezentována. Čili tam musí být souběh obou dvou rovin a teprve takový student potom vítězí. Jak říkám, pro nás je to veliké vyznamenání, když mezinárodní konference se koná u nás, my proto zázemí máme a moc mě těší, že se nám daří dostávat do Otrokovic, právě do našeho kongresového centra, témata, která nejsou jenom lokální, ale mají i dokonce v tomto případě nadnárodní charakter. Velmi mě těší, že do této akce jsou zapojeny také místní podniky a velké firmy, které v Otrokovicích sídlí nebo zde mají provozovny, jako je Continental či Teplárna Otrokovic.
Otrokovice, které tuto akci nejenom finančně podpořili, ale také morálně a funkčně naplňují tím, že dávají svůj odkaz těm studentům a říkají, my tady tak děláme tyto věci a vy si z nás berte inspirace a podívejte se na to, jakým způsobem konáme či činíme tu naši práci. A studenti, bylo vidět z těch jejich prací, představení, prezentace, že opravdu jsou na vysoké úrovni, že o tom přemýšlí, o tom, co dělají, a já mám z toho velmi dobrý pocit, že tato kontrakce se děje právě na území města Otrokovice. A samospráva města byla ta, která oslovila a za kterou pak přišli organizátoři v podobě pana Herodese a střední průmyslové školy pana Libora Basela, ředitele, a my jsme jim podali pomocnou ruku a v tom takovém triumvirátu dohromady ve spolupráci se Zlínským krajem jsme dokázali tuto akci tady uskutečnit, takže z toho je dobrý pocit, že jsme tady nabídli organizátorům tyto docela příjemné podmínky a z úst zahraničních návštěvníků jsme si vyslechli pochvalu a to taky prostě potěší. Paralympionik David Palát, který reprezentoval Českou republiku na nedávné paralympiádě v Soči, přijal pozvání otrokovického starosty. Vedení města otrokovickému sledžhokejistovi poděkovalo za reprezentaci a popřálo hodně úspěchů do další kariéry. Poznal jsem spoustu nových lidí, zejména z Ruska. A byl jsem docela z Rusáků nadšený, jak prostě byli, jak to tam všechno zvládli organizačně a jak se k nám chovali. Strašně přátelští prostě byli. Olympiáda prostě to může být za život, to je vrchol kariéry. Nakonec jsme skončili na pátém místě. Chtěli jsme bojovat o medaile, ale to se nám bohužel nepovedlo. Podstatné bylo, že se nám nepovedl první zápas s Norskem, ve kterém jsme byli jednoznačně lepší, ale jak nás tradičně trápí nepreminování šanci. My jsme na dnešní den přizvali Davida Paláta na setkání s panem starostou. David je náš reprezentant ve sledžhokeji na paralympiádě v Soči. A vzhledem k tomu, že olympioniků v Otrokovicích příliš mnoho nemáme, tak samozřejmě si velmi vážíme, že i mezi občany našeho města máme takto úspěšné sportovce. My jsme s Davidem probrali spoustu témat, které se týkají sportu obecně, protože on je samozřejmě sportovec s tělem i duší a hlavně nás zajímaly jeho zážitky právě z této paralympiády a můžu říct, že jsme tady vyslechli spoustu takových zajímavostí a máme moc dobrý pocit z toho našeho setkání a doufám, že i on ty pocity sdílí společně s námi. Při vernisáži v městské galerii Otrokovice se počátkem týdne představili zástupci partnerského města Otrokovic, maďarského Vácu. Maďarští partneři vystavují vedle maleb například mozaiky či umělecké fotografie. Výstava je volně přístupná veřejnosti. Dneska máme skvělou příležitost tady uvidět několik výtvarníků z Vácu, což je patronátní město našeho města Otrokovice. A mě to těší obzvlášť, protože když jsme ve Vácu byli a vystavili jsme tam, tak jsme zjistili, že Vác je protkán nádhernými galeriemi, kostely, sochami a celou řadou uměleckých artefaktů. Takže přichází sem lidé vystavovat z místa, kde se umění opravdu velmi daří. My jsme teď v situaci, že otevíráme další výstavu v naší galerii, která je zaměřena na tvorbu výtvarníků v družebním Vácu. Toto je pro mě velmi významná akce už jenom proto, že potvrzuje smysluplnost podepsání deklarace o vzájemné spolupráci právě s Vácem a je to respektive druhá akce, která je významná, protože první akce byla účast na workshopu našich fotografů
No a toto je vlastně druhá akce, kdy je, můžeme u nás ve městě přivítat. Takže já jsem moc a moc pyšný na to, že se nám tady toto podařilo a je to zase jakoby další střípek do té mozaiky spolupráce s Vácem a předpokládám, že se nám bude dařit ještě tu spolupráci dál a dál rozvíjet a hlavně přesunout, aby to nebylo jakoby na těch představitelích města, ale na osobních kontaktech obyvatel obou velice krásných měst. Nagyon örültünk, hogy egy olyan város került a testvérvárosaink körébe, akivel igazán élhető és mindennapi kapcsolatot is tudunk majd létesíteni. Je pre nás veľká radosť, že sa podpísala tá spolupráca medzi našimi mestami, lebo máme spoločné problémy a dnes sme sa veľmi dobre cítili, keď sme prešli vaše mesto, je veľmi krásne a táto krásna galéria, je veľká radosť, že sa naši umelci sa tu mohli dnes predstaviť. Nagyon, nagyon exotikus és érdekes dolog távoli kontinenseken testvérvárosi kapcsolatot létesíteni, de nekünk ez volt a szándékunk, hogy itt, akár a visegrádi körben, Közép-Európában legyenek olyan testvérvárosaink, ahol a gyerekeket tudjuk cserélni, utaztatni, iskolák közötti kapcsolatokat tudunk kialakítani, művészek közötti kapcsolatokat, vagy sportkapcsolatokat. Ne a politikusoknak a kapcsolatrendszere legyen ez, hanem az embereké, a polgároké. Ezért örülünk ennek a nyitásnak. Myslím, že to je veľmi, veľmi dobrá vec, táto spolupráca z tej stránky, že nie politici sa stretnú na istej línii, ale jednoduchí ľudia medzi sebou a dá sa to rozšíriť, ako sme to aj dnes počuli, že na poli kultúry, na školy by ma mohli nadviazať spoluprácu, lebo máme spoločné problémy. Napriek tomu, že je lákavé, že niektoré štáty si myslí, že s ďalekými štátmi nadviazať kontakty, ale v tej to vyšehradskej stvorke, ktorými žijeme tieto štáty, máme spoločné problémy, teda my máme spolupracovať a držať si to priateľstvo. Gratulálunk a galériájukhoz, és azt reméljük, hogy színvonalas tárlatot tudtunk idehozni, úgy tudom, hogy ez nem a sokadik kiállítás, úgyhogy köszönjük a meghívást, és szép munkát gratulálunk hozzá. Blahoželáme k tejto peknej galérii a je to ozaj na úrovni a sme radi, že s nejakou maličkosťou my sme aj k tomu prispeli, že sme sa vedeli naši umelci tu Otrokovičanom ukázať dnes.